MP 219 myšlenky, kterých se nelze zbavit, myšlenky, které mám v hlavě, jsou to hrozný stavy. První track, čekejte mixtape. Jsem mezi 4 stěnama, myšlenky nenechaj mě odejít až do rána. Nechtěj přestat, říkaj MP přestaň, jednou přijde tvůj čas, přijde tvůj pohřeb. Už žádný double time, protože mám game over, stejně tu hru hraju dál. Jsem totiž rap boys hráč, parkuju jako kot a nebojím se to ven už dál. Beat driftnu jak zákrutů bavorák, cítím jak kdyby to bylo furt dokola. Cítím se moc na píču, cítím jak kdybych dostal flashback. Slyším ten řev a slyším toho hodně. Furt slyším kámo, rovnou do očí, přitom na výslechu týpka potopíš. Ty všichni měli by dostat tyčí na obočí. Ty šašci myslí si, že jsou hrozně zlí. Ty ztroskotaný blázni chtěli by bejt moc deep. Jenže MPV, jaký jste potkaní, udavačský sráči s maskou na tváři. Falešný boys, jo přesně tyhle zasraní, který nezvládají slyšet fakty pojebaný. Jsou to skurvisyni zakomplexovaný a já seru fakty, seru jim jen na ksicht. Nemyslím si, že by se měl dostat děla, jsem jen přece malá píča bez jména. Takže na to jebu a taky na to, že moje výrazy poslouchá tvý děcko. Máš se mu věnovat a ne ty baštětko.